Děkujeme dneska s Helenou. Tak takhle to kouká na pár základních, že je připraveno. Takže za pár okamžiků budeme startovat, přátelé. Přátelé, tak jak startováno, čas je v pořádku, to nám běží. Tak vidíme, jak hasiči z Babice je docela rychle sání. Uvidíme, jak je to pokaží mašina. Prosím potlesk, pojďme se hasičům z Babic. Nejde čas 36,05.